Takže já vás zdravím lidi, jakožto už po třetí, to z toho důvodu, že, jak si můžete všimnout, jsme tady u Petr Klíče a tím vám chci právě sdělit to, že zbývá poslední jeden den do gala večera Petr v kleci 5.5., neboli zítra 2026, kde v Severní Karolíně. Samozřejmě vy na to můžete koukat na YouTube našem. Petr v kleci, je na co se těšit, věřte mi. A co bych vám k tomu tak řekl ještě, takže možná budoucí spolupráce, kdo ví. Každopádně těšte se na zítřek, bude to velký, bude to vyhrocený a to je všechno. Pěstičku.